celku. Jsou tady vlny. Velké vlny. Pořád jsme v Albaně, furt nás nikam přestě pomáhá. Bohužel, jsem furt jenom na záchodě. Člověk přijde tam a užije své zídla. Tam pejde. Tak. A moře je pěkný. Tak. Jdu se opalovat, má být 50 stupňů, 3 dny. Hura. Taková divina. Už začíná být horko. Čelky do Ostravy, kde je 30 stupňů a tu je 300 stupňů asi. Víte, kolik je tu lidí všude. Jsou všude, všude. Úplně všude.